tam přesně tam. Sedni. Máme, ty mě budeš vést? Ano, tak se drž, ano. Já tě povedu asi, on bude hlídat teďka, jak pojede jako Fábě a Jinusa, aby sami jak pojedu. Hlavně drž se vepředu, jo? A pořád se drž. Co kdyby ten koníček najednou se splašil a pohnul se? Pořád se drž.